Takže čau lidi, já vás zdravím tady z Canix a já vás vítám u mého prvního tutoriálu na to, jak si dát auta do GTA San Andreas, tady té hry. Pokud neznáte, tak se vám to bude líbit určitě. Tak, první co uděláme je, že si půjdeme na stránku gta.cz. Tady se najdeme na San Andreas. Tak, tady si dáme, že to tady budu muset někde najít. Tady se napíšete třeba GGMM, dáte Enter, tvrdíte, tady si stáhnete tohle, stáhnete, tady počkáte nějakých těch 10 vteřin nebo 9, to se nemusíte bát, to je úplně u všeho, takže jakoby není to žádný, že tady stisknete download, otevřete to, já to extrahuji, omlouvám se, nevím proč se to zaplo, jsem na to omylem kliknul. Tak, tady to si dáte Sandlands, k GTAčku, kde to máte, já vidíte, že já už to tady mám. Tak, já už to najávat nebudu, já to vypnu. Tak, tady to, no. Tadyhle si dát třeba modely aut, nebo můžete se tam dát třeba modely kol, kde to je? Tady. Modely kol, letadel, lodí, motorek, vlaků, tramvají. Tak, tady si vyberete třeba, jako jestli chcete ze starších GTAček, sanitky, autobusy a tak. Tady máte značky. Já si tam dám třeba nějaký BMWčko. A to je full, prostě dám sem třeba tohle z toho. Tady to je ukázka. Zase počkáte chvilku. Dáte download. Zase se vám to bude chvilku stahovat. Tak, tadyhle to rozbalíme. Tady to zavřu. Tady to otevřete. Tady ty dva si skopírujete někam. Tady to už si smažu. Tak, tady to jsou ty vaše nejvíc potřebný, nejvíc potřebný, to se tomu říká, no to je fuká se to, a tak dále. Tak, tady vidíte, že tady mám nějaký tohle z toho autíčko, krásně noční. Tak, tady si opíšete to, co máte tadyhle, já tady mám třeba to Intruder. Napíšete tam to Intruder a vidíte, že za tohle auto se to vymění. Tak dáte installera, Advanced installera, DFF, jelikož já to mám na ploše, takže tak, tady mám desktop, kdybyste to měli někde jinde, tak se to tady najdete. A vám se tady bude zobrazovat jenom ten jeden, teďka. Ten normálně tam dáte open. A tady se vám zobrazuje zase jenom ten druhý. Na to dáte open, dáte install. Tady se vám to bude přeměňovat. A když to budete mít hotový, tak se vám tady objeví tohle tlačítko done. No, tohle done. Tak. Děláte exit, vidíte, že místo toho mám tohle auto. No, obrázko vypadalo hezčejc, no ale ok. Tady to můžete už zavřít. Já to už si taky zavřu. Tak já si tady zapnu GTAčko. Ne, počkejte, nezapnu, a to nemám nastavený na plochu, takže malý střih. No nic, tak jsem zase tu. Tady si dáme třeba tohle z toho. Tak. Kačíčka. Tak, tady lens.
na prd je, no, nechci být prostě, takže říkám, na prd je tady v tom to, že když tady máte ty modely aut, tak se vám to pomalej načítá. Tady vidíte, že jsem přistoupil k té garáži a trvalo díl, než se to jasně, nehoň mě. Asi máme spojence. A rádi si vypnu. Tak já doufám, že tady to auto někde najdu. Tak ale vidíte, jako, že to funguje, že jsem si sem dal tohle z toho auto. Takže Škodovky tady normálně v GTAčku nejsou, to asi víte. Tady vidíte oktávku, tady jede. Taková malá oktávečka. Vidíte, že se trošku jakoby ty animace jsou rozbitý. A teďka mě málem zajela. No to je fuk. Prostě vidíte, že to jde. Tady vidíte další oktávku. Vidíte, že to jde. To auto tady teďka asi nenajdu, když budu chtít. Až nebudu určitě nahrávat, tak ho budu potkávat furt. No to je fuk. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr, pokud ho ještě nemáte. Což asi nemáte, no. Až to je to moje první video. Já mám taky někdy nápady. No to je fuk. Prostě dejte like, pokud se vám to líbilo, popřípadě odběr. Popřípadě to i klidně i sdílejte. Popřípadě prostě super slovo. A tady se CGN se vám tady loučíme. Čus. Boom. Pro cenzuru, babko. No. A máme zálovní auto bez skla. Penízky. No nic. Tak čau.